Ale, co pak to tady zase dneska máme? Slyšel jsem, že budeme zase dneska evidentně rybařit, no? Ale, já už jsem dneska v tom totální jako velmistr, co si budem. Protože teďko jsme byli s Maky normálně tady prostě na jezeře, že jo? A no prostě, tak nějak jsem chytil taky rybičky. Jako sice jsou mrňavý, jo, jako chytil jsem je, jo, úplně na pohodu. Prostě jsem máchnul rukou normálně do vody a prostě najednou tam byli. Tak já jenom jako doufám, že po tomhle tom výlovku budu aspoň v této hře dneska natolik úspěšný. Vítejte lidi zase dneska u dalšího pokračování ze Seaside Story. Dneska lidi hned na začátek vám musím říct, že jsem si trošičku víc nadělal prostě nějaký ty píseční dolary a využijeme dneska právě na upgradeování naší lodičky, protože já jsem si právě říkal, že bychom dneska mohli zajít do toho kelp forestu, což jsou tamhle tyhle ty úplně totálně šíleně obří řasy. Protože já jsem se tady na to lidi koukal, v těch upgradech si můžeme koupit kelp cutter upgrade, což by měl být evidentně nějaký, já nevím, prostě upgrade na loď, kde vlastně ta naše loď bude mít vepředu nějaký dva zobáky, kterým bude moc krásně ničit právě ten kelp forest. Takže to by mohlo být právě celkem dobrý. Takže rovnou ten upgrade si koupím a zároveň mám ještě dalších 37 data těch dolarů. A já jsem si říkal, že by to bylo celkem fajn, kdybychom to hodili jako na lantern upgrade. Protože co si budeme v noci, když rybaříme, tak je to opravdu jako docela na prd, protože nic nevidíme. A přece jenom jako jestli budeme takhle daleko od toho majáku, tak to fakt úplně vůbec nic neuvidím. Takže se to dneska vrhneme. Já teda hodím ty upgrady samozřejmě na tu loď. Takže první upgrade. Co jsem tam hodil? Jsem tam hodil ty katry. Oh, to je takhle dole. A pak hodím ještě lanternu, ukáž, hod to tam. O, světlo, kámo. Nice, počkej, tak to pojďme teda popojet trošičku dál. A já si to schválně si prohlídnu, protože mě to osobně teda zajímá. Wow, no tak to je hodně hustý upgrade, tyjo. To se mi fakt jako na jednu stranu docela dost líbí. No takže tak, dneska teda lidi budeme krásně chytat ryby tady v tom kelp forestu. Samozřejmě žížaly už máme hezky tady nachytaný. No a uvidíme, jak to dál bude pokračovat. Když tak třeba hodíme samozřejmě i dneska něco do muzea, pokud se mi to samozřejmě podaří. Takže jako lidi, hoďte samozřejmě like na toto videjko, protože prostě to já jsem strašně vždycky na to rád, když tady někdo hodí ten like, aspoň když vidět, že prostě o to máte zájem o tu sérii. A takže tak můžete samozřejmě hodit i odběr, protože hej, budu za to prostě moc rád, když ten odběr tam necháte. Takže pojďme se lidi do toho dneska vrhnout. Jdeme se vrhnout tady na ten kelp forest, protože já jsem na to osobně fakt zvědavej, jak to tady budeme moci krásně teďko sekat. Takže schválně, počkej, přejdeme přes tohoto tou lodí, aspoň něco takhle, až tady bych mohl chytnit samozřejmě nějaký ten odpad. Aby jsme si když tak třeba potom mohli vylepšit i právě tu sochu, že jo. Nicméně, hele, pozor, jsme teda tady a ano, lidi, čuš na to. Já to můžu nádherně takhle peci jako sbírat. Je celkem jako reálně škoda. Oh, pode mnou, kámo, co to je? Co to je nějaká obří ryba? Je to jak nějaký žralok? Počkej. Tak to tady teda. To jsem zrovna nechtěl. Tady to takhle úplně kompletně teda zakotvíme a já si teda zkusím vzít rychle tady nějaký fishing rod a zkusíme chytnout tady nějakou rybu, protože to vypadá, že tady evidentně budou obří ryby. A docela jsem na to docela dost zvědavej, hlepčky. Co na tyhle ty, kámo? Tuto ještě nemám, podle mě. Hlepčkej, pomalu, počkej si, tak ano, pojď ke mně, rybičko. Já chci vzít pátu rybu, hlavně už jenom kvůli tu. Počkej, má to chytla jiná. Oh, co to je? Co to je, kámo? Počkej, ha, uspí, pojď. Oh, kelp eel, kámo, to je had nějaký. Oh, tak to vypadá hustě. To vypadá fakt hustě. Taky si tady budeme chytat takovýhle rérový ryby, lidi. No, to bude mega hustý. A já tady má zbohatnu jak hovado. Hele, teď se zrovna spadnu delfín, toho bychom ještě taky potom mohli někdy snad chytnout, pokud by se mi to jako nějak jako vydařilo. No, bylo by to docela dobrý, já bych byl to hrozně rád. Hele, pojďme to dát takhle trošičku dál, protože mě přijde, že vždycky ty ryby se hrozně lekají, když to je prostě takhle hrozně moc blízko. Takže takhle to dáme trošičku dál, ano, teď to chytla jiná, jasně. My musíme vždycky počkat na to, až to chytí nějaká vždycky větší, protože přece jenom je to lepší, když prostě si počkáte. OK, vlastně teďko docela jako cuká, ale já si teda asi teďko chytím a tím mám. Jasně, to je gapy, no tak toho máme už kolikrát, že jo. Jinak teďko můžete vidět to světlo. Lidi, vidíte to, jak tady jenom jako svítíme hezky do té vody, to se velmi, velmi líbí mi. Řekl jsem to fakt divně, teďko. Tak či tak, ale prostě teďko počkáme, než se nám zase samozřejmě chytnou nějaký ty rybičky. Jenom doufám, že teda tím světlem ty ryby nebudeme nějak jako extra rušit. Přece jenom jako většinou se to říká, že ty ryby mají jakoby stres právě z toho světla, takže já jenom doufám, že to nebude jim nějak extra vadit, protože jestli jo, tak jsme v řiti, že jo. Nicméně, tam mám nějakou rybku, jasně, další rybka, ano, v pohodě. Nevím, co jsme teďko jako ulovili, zase jsme ulovili úplně něco jiného, počkej, tak počkám si, ano, tak teďko spinkáme. Počkej mě. Ještě ne. Super, dobře, ona už se teďko cuká zase. Ježišmarja, já jsem ve vodě. Ne, vypadni nahoru. Já nechci, aby mě to když tak náhodou tady něco kouslo. To fakt jako nechceš. Tak pojď tak a pojď tatínko. Rocketfish! Já jsem chtěl říct, že pojď teďko k tatínkovi boha. Hele, rocketfish, kam to vypadá dobře. 8 dolarů za jednu. A tady máme, počkej, kde ten ký.
12. No tak to vypadá velmi dobře, Digrasso, to se mi hodně líbí. Já jsem hlavně zvědavej, jestli tady teda někde uvidíme nějakou tu šílenou, kam co to je zase za rybu, jestli tady někde uvidíme právě nějakou tu šílenou velkou, kam zase ten, už to bude, nice, tu velkou rybu, která tady evidentně má být. Pozor, počkej, co to je, oh, to je žralok, kámo, počkej, to je žralok, o co, že jo, počkej si, až se unaví, dělej, unav se, tak a počkej mě, žralku, mám tě, oh, shout shark, nebo snout shark, kámo, $24 za jednoho, no tak to je mega, kámo, tak dneska jsme ulovili úplně totálně to nejlepší, co jsme reálně ulovit mohli, protože jako, jak se vám jako poštěstí sakra chytit nějakýho žraloka, to je fakt skvělý, kámo. Takže nechci říkat, ale já už jsem za dnešní jako výlov dneska fakt spokojený, tady dokonce máme dalšího žralka, takže stačí počkat, než prostě, když tak o tyhle ryby bude mít někdo jiný zájem, abych když tak chytil třeba taky nějakého dalšího žralka. Dokonce pod náma je i želva, takže to by mě celkem taky zajímalo, kdy třeba budeme moci chytit právě nějakou želvu. Ale vypadá to, že zrovna o tu rybu nikdo zájem teda nemá, takže si ji asi vezmu domů. Prostě je to gupy, klasika, takže co se dá reálně jako asi dělat, no. Možná bych asi trošičku popojel, protože abychom třeba jako objevili i nějaký nový lokace, že jo, to by bylo celkem cool, si myslím. I když koukám, že my jsme zrovna v této lokaci zrovna teďko na konci mapy, což je docela dost na prd, takže evidentně jako tahle ta mapa evidentně úplně totálně jako nemá nekonečný konec, když to tak chápu jako prostě. A já si to tady teda takhle krásně jako otevřu, aby jsme, když tak teda jako mohli tady prostě úplně v pohodě normálně jezdit, že jo, aby jsme prostě si mohli chytat ryby kdekoliv budem chtít, hlavně aby jsme viděli právě na to dno, že jo. Pojďme třeba dojet tam k tomu v uvozovkách totemu, nebo co to sakra je, jak už jsme se o tom bavili právě minule, protože mě strašně zajímá, co to tady sakra dole je, jo. Vidíte tady dole pod tím nějaká úplně totálně šílená věc tam je. Myslím, že jsme na to právě koukali už minule, takže právě mě zajímá, co to sakra jako je, hele. Počkej, je tady teda na tom napsáno nějaký jako větší info, počkej, co tam je? Mně přijde jako kdybych tam měl dát do tohohle právě nějaký ryby, který by to právě měli spavnout, ale sakra jako jaký ryby a kam bych to sakra měl dát, to mi jako řekni jako jak. A jestli vůbec to tam do toho vůbec mám dát, jako já osobně vůbec nevím teda, jo. Schválně nebo pravý tlačítko na to, hej, kam ten měsíc se vypadá hezky. No to si všiml až teďko. Ty na tohle se fakt budu muset potom někdy podívat, když tak nějaký info nebo něco takového, protože fakt nevím, k čemu mi tohle to je. Já si fakt reálně myslím, že to bude nějaký spavnování prostě nějaký obří příšery, třeba nějakýho toho megalodona nebo něco takového. Protože co jsem tak jako viděl minule, tak právě tady by tady měla být nějaká superová velká ryba, no. Jenže fakt jako v tomhle tom těžko říct, protože jako no, nejdřív to musíte najít, že jo. Super, mám zase tady tohohle dalšího vocasa, sakra, to jsem zrovna nechtěl teda, no, tak jsem to úplně totálně celý podělal teďko. Já jsem zrovna chtěl ukázat na to, jakýho vocasa jsem právě chytnul, ale skvělý, no. Takže počkej, jako tady můžeme chytit, počkej, to je zrovna ta rocketfiška. Teď se mi chytí zrovna tenhle ten, ano, a chytí se mi ještě tady tahleta, evidentně asi ne. Nicméně já můžu možná počkat právě na toho žralka, který tady, já jsem ho tady před chvilkou teda jako viděl, jo, někde tady prostě poplavával. Byl by docela jako dost super, kdyby jsme měli jako dalšího žralka, přece jenom. On na 100% prostě nám vydělá úplně hromadu peněz. Chválně, kolik nám vydělá vůbec ten 24 vlastně jsme říkali, no. Tak hele, víte co, já se ho teda vezmu, prostě kelp eela. No a vidím to možná asi teďko na to, že popomalu, ale jistě prostě popojedeme někam jinam, aby jsme když tak teda mohli objevit právě i nějaký ty další lokace. Přece jenom není tady jenom ten kelp forest jako deska, ale máme tady dokonce i více lokací. Takže pojďme zajet třeba tamhle na druhou stranu. Jo, tamhle máme takový právě nějaký jako taký kopečky, když to tak blbě řeknu, nějaký jako útesy a třeba mezi těma útesama se bude nacházet třeba taky něco většího. Nebo třeba jako například jako máme tady tuhletu lokaci právě s těma korálama, ta vypadá taky neskutečně, to je úplně totálně šílený, Crystal Melody, kámo. Já tady mám úplně totálně právě tohletu, tu, jak to říct, takový ten fog, to je úplně šílený, takže já jako tajně, počkej, vydat upgrade you guys, počkej, takže mi fakt potřebujeme nějaký upgrade tady na tuhletu lokaci, jo. Já jsem na to úplně totálně zapomněl, že tady vlastně potřebujeme nějaký ty upgradey. No tak počkej, tak tady na tuhletu lokaci, to bychom si když tak potom mohli vynajít právě nějaký ten upgrade. A bylo by to docela super, kdybychom ho ještě dneska koupili, ale jako reálně uvidíme, jak to jako ještě dopadne. Nicméně já si tady chytnu takovýhle rybičky nějaký. Třeba se mi podaří právě chytnout nějakou velkou rybu, která je právě tam ze spoda. Haha, třeba tuhle tu, jasně, tu už ale známe. Nějakou ještě jinou, máte tady něco, prosím? Vypadá to, že asi ne, takže asi se doma chytnu tady touhle tu puffered fishku, že má TP šílená velikost. Kolik vlastně má dává? $8, tak to je docela dost málo teda oproti tomu snoučárkovi a dobře. No ale pojďme se samozřejmě kouknout teda ještě někam dál, tamhle zároveň právě na ten další roh, protože mě přijde, že všude jsou právě tyhle ty totemy a každý ten totem
si mám takový prostě blbej dojem, že každý ten totem právě spavne nějakou další jako jinou velkou rybu. Takže mě by to fakt docela zajímalo, jestli fakt jak mám takovouhle jako v tom pravdu nebo ne. Když tak mi lidi můžete napsat do komentářů, jestli si myslíte jedno a to samý a že se tady potom budou moci spavnout prostě nějaký takovýhle velký ryby. Zároveň tady mám teda taky koukám další právě tohle ten totem, nebo co to sakra je, nějaký takovýhle kudle věcičku. A nahoře máme zase úplně to něco jiného, jo. Teď si všimněte, že můžeme mít právě úplně kompletně nějaký jiný věci, jo. Je to docela jako zajímavý, no, jako osobně jsem fakt na to zvědavý. Nicméně pojďme samozřejmě chytit nějakou rybu i tady. Hele, včera jsme chytili 9 fišek, jak to jsem včera něco dělal, to je divný. No, cože, jo, 72 fišek, počkej, jo, total, aha, zajímavý. OK, nicméně, nějaká rybička, že by se chytla, něco, ale už mi tam nějaká plave, takže paráda, první rybička, teď bude potom nějaká větší ryba, že by si ji vzala, mohla by, že? Ano, máme i druhou rybičku, ještě někdo něco? Vypadá to, že asi se nikdo nehlásí, takže já budu muset doma asi teď tu reálně chytit, no má, protože mě to jako sice nevadí, že jako chytíme přece jenom, je to parod fiška, tu už vlastně reálně máme. Mně má přijde, že třeba tady vidíte, že nejdřív chytni tuhletu, což je, oh, kámo, počkej, tam je velká nějaká. Počkej, já to ještě skvěle zkusím. Chytíme teda tady mrňouse, pojď vzít mrňouse, jasně. Teďko vezmeme parod fišku, to je zrovna tady ta druhá. Teďko chytíme tady tohle druhýho, to je tady ten, toho bychom možná mohli právě chytnout a čekám, co se bude dít dál, jestli schválně se objeví právě tady tohleto a potom by možná se mohl objevit právě ten boss. Hele, to je ona, kámo, čiž na ní, to je nějaká velká, počkej, schválně, půjde po něm, tady to, vade po něm, mně přijde, že jde fakt za ním, dělej, chyť ho, kámo, co to je nějaká obří ryba, prostě teda ultimátní ryba, pojď, počkej si, ano, ona se samozřejmě zdrhá, ano, teďko už mi zdrhat nebude, ještě mi zdrhá, má se prostě nedá, ty gráso, no pojď, tak, hele, pojď bude spinkat u mě, monarch, pěkně, $20, ok, no tak to je mega hustý, teda jako čumem, takže fakt to vypadá, že vždycky, když chytíte jednu, tak potom můžete druhou, pak to je vlastně jako takový tutoriál, jak chytit prostě lepší ryby, ale právě by mě potom zajímalo, jak můžete chytit právě tohleto, no, to jako je to zajímavý, hele, tak či tak, pojďme popojet ještě samozřejmě někam dál, popojedeme tamhle za ten most, za ten ostrov, protože tam ani nevím, jestli jsme vůbec reálně ještě byli. Takže popojedem tam a uvidíme, co tam najdem. Jak tak koukám, no má, tak vzadu evidentně vůbec nic není. Já jsem si teďko říkal, ale. Možná je stejný kámo nějaký easter egg, jo. No má, mě to tak přijde, čušte na to. Co to je sakra za lokaci? Oh, hele, Advanced Mining. Co je tady tohoto? Ultimate Dragons. Tady máme Bloom. To mně přijde, že jestli to náhodou nejsou v filozofkách ukázky jako jejich minulých map, že jo. Advanced Farming, jasně. Jo, takhle se sem můžeme dostat jako do akvárka. Hustý. Ale tak víte vy co? Já právě udělám jednu věc. Já právě hodím teda do akvárka nějaký rybičky, který jsme teda jako už. Jo, počkej. Moji se tam dali úplně kompletně všechny, takže nemám teď žádný prachy. To je fakt skvělý, no, tak jako dali se mi tady ryby sice do toho, ale jako, no, jako. Počkej, ale. Počkej. Já jsem za to dostal ty cent dolary. No tak to je mega hustý, takže prachy mám. No tak to je skvělý, kámo, takže já za to jsem prostě dostal peníze. Díky. Nicméně tady tu můžete vidět. O, pozor, máme tady takovýhle tohle kelp eela, máme tu rocket fishku, tady máme teda featherin, to ještě nemáme, ale tady máme snow sharka, který už jsme objevili, a tady dokonce bude ještě rainbow shrimp, to je podle mě nějaká, počkej, co se tady teďko staví, tady se něco teďko před chvíličkou stavilo, to bylo divný, jestli tohoto schválně nebude nějaký štír podvodní, tyjo, ale vidíte sami, jak se to prostě najednou tady, jako tady otvírá, ale bohužel teda jako, jakoby podle mě všechny jako tady otevření ještě jako nemáme, že jo, vidíte to sami, jo, tady máme nějaký, jsou ty krystal krabové, u toho, v té krystal lokaci jsme právě ještě nebyli, jasně. Pozor, tady máme teda další tyhle ty rybičky, ano, tady máme zase a tady koral crawler. A vidíte, jak se to staví? Podle mě, jakmile tady bude mít všechny ryby v tomto akváriu, tak se tam vždycky něco postaví nějaký portál, mi to tak normálně přijde. Skvěle, tady teďko dáme zase samozřejmě rybičky a vidíte, jak se to tady pomalu bude stavět, počkej, tady se v tuhle chvíli teďko tady vůbec nic nestaví, tak to je trošičku fakt divný, jako. Ale tady máme možná ty bose, je. Yeah. To jsem nechtěl udělat, nic jsem neudělal, já jsem nic nezničil, ne. No nevadí, tak či tak, lidi, já bych to možná viděl na to, že asi teda půjdeme teda zpátky. A já bych chtěl teda ještě vobět právě tenhle ten ostrov, mě by to fakt zajímalo, co tam právě jako najdeme, ještě na té druhé straně, přece jenom jakoby, asi tam jako nic nebude, podle mě pak už jako bude jen ten kelp, ale jako tak či tak mě to fakt jako hodně zajímá, jestli tam třeba ještě něco nenajdem. Ne, tady před náma už máme kelp forest, takže bohužel jsme na konci, vlastně jsme projeli úplně kompletně všechny biomy a vlastně
vlastně už by tady neměly být žádný jako překvapení v uvozovkách, když to tak blbě řeknu. Ale tak či tak to pro nás lidi nekončí, protože my na 100% musíme ještě udělat všechny upgradey v této hře. Musíme si upgradenout ještě teda jakoby právě tu naší loď, abychom mohli teda do té nové lokace. Chtěl bych udělat samozřejmě celý akvárium, takže bychom taky mohli nějak prostě dodělat ty věci. No a samozřejmě máme tady spoustu dalších věcí, jako například tady vlastně jsme si nekoupili skoro vůbec nic u toho týpka, právě kde vlastně on nám nabízí ty návnady, že jo. Tam jsme si vlastně nekoupili skoro vlastně nic, jen jednu návnadu, což bylo pěkně trapný, že jenom jednu návnadu, že jo. Pak tady máme samozřejmě krabtrapku, bojka, nejkápu k čemu, jo, favorite fishing spoty, diving helmet a potom tady máme dokonce i nějaký jakoby botičky do vody, takže to bychom ještě taky potom si mohli koupit. A samozřejmě ještě byly tady nějaký upgradey tady vevnitř, pokud si to dobře pamatuju, Marlina, thanks to fuck, ne, tak tady evidentně není, já jsem myslel, že tady u tohohle Marliny, nebo Erikus, taky ne. VTF, tak já jsem myslel, že ještě nějaký upgradey tady byly, ale já teď vůbec nevím, kde to bylo. Tak já teď nevím, tak asi už žádný upgradey tady nebyly, no evidentně se to nějak spletlo, no nevadí. Tak či tak, já se ještě v rychlosti, teda pojďme se ještě mrknout lidi na tu další lokaci, kde jsme vlastně začínali, jestli bychom si právě neupgradeli trošičku jako naší lokaci, co se týče toho tam nahoře, protože tam to vypadá jako taky velmi dobře, jako tam bylo hrozně moc upgradeů a já jsem vlastně z toho udělal jenom maximálně ten maják vlastně, co si budem, takže bychom mohli upgradenout právě třeba náš barák. Přece jenom máme na to dva staky, mohli bychom si upgradeu barák nebo gazebo nebo kejvku. To je ještě nějaká kejvka, jo. Dobře, vidím to teda na ten barák, pojďme koupit barák a máme teda znovu upgradenutý nebo znovu postavený barák. Mě by osobně zajímalo, co tady teda najdem. House upgraded. Now you have more storage in your home. Máme storage nějaký? K čemu mi bude storage, boha? Vůbec jako reálně třeba jako nechápu, tady evidentně na tom nemůžu ani sedět, což je celkem dost blbý. Já jsem čekal, aspoň si sednout můžu a ono prdlajs. Ale takže tak jsem jako rád, že to máme jako taky takhle udělaný. Hele, to je výhled. No to je nádhera. To je fakt pěkný. Tak já jsem spokojený lidi. Já jsem spokojený, máme krásný baráček udělaný, vyupgradovaný. No a příště budeme lidi pokračovat dál. Já jsem osobně zvědavý na to, co nás normálně tam napadne v tom krystal, v té krystal kejvce, nebo v podstatě víte, co mám na mysli. Jakože uvidíme prostě, co nás ještě příště bude čekat. Takže doufám, že se vám videjko líbilo, hoďte samozřejmě like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování. Zatím, čus.